Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta Galvin s dalším dobrodružstvím z World of Warcraft. Jsme tady na cestě za dalším questem, ve které musíme zbavit i oblast ve Wetlands zamoření pavouky. Fuj, jsou pěkně hnusný, tam ty pavouci mi vždycky přišly ve Warcraftu úplně jako ty nejhnusnější, ono těch skinů a těch pavouků ve World of Warcraft je hodně, ale tyhle ty jsou fakt jako nejvíc nechutní. Ty tenký nožičky špičatý, jo. Bá, fuj. Máme jenom zabíjet, nic z nich nepadá. Dobře, tak to zkusíme udělat. Hele, tady nějaký hunter. A já se musím otočit takhle. Taky plný jerlumů. Jak tak koukám, zkusíme jich tady na sebe natáhnout víc, teď to máme rychle za sebou, ať se tady příliš nezdržujeme, protože co si budeme povídat, není to zrovna nejzajímavější quest, na který můžeme ve Warcraftu, respektive ve lovku, narazit. Ale našli jsme, co to bylo, kde to je, sakra, tady, large venom sack. Jo. To já mám taky pocit, že už se to skoro ani nepoužívá, ne? Jako sice tam mají ještě, že se to používá ke kraftění, ale já mám takový pocit, že už jako to vyloženě člověk nepotřebuje. Ale dřív se to fakt používalo, dřív jste to museli nafarmit. Potřebuji najít nějakého vendora, prodat mu všechny ty blbosti, co mám. Pak najít poštovní schránku, protože máme nějaký zprávy tady z aukce. No a ten Venom Sack, z toho se vlastně dělala Anti-Venom Potion, že jo. Lektvar proti jedu, protože teďka jako ten jed, když vás někdo otráví jedem nějaký ten mob nebo něco, tak to není nic hroznýho, že jo. To prostě to na sobě necháte a ono vám to v podstatě nic neudělá, ale dřív, musíme vlastně ještě dovnitř, dřív ten, ty jedy a tohle, to zvlášť třeba s nějakýma bossama v dungeonech nebo v raidech, to bylo docela hardcore, takže člověk potřeboval i nějaký tyhle ty anti-venom potions. No a jediný způsob, jak je získat, byl nějaký hodný alchymista. A no, ten hunter nám to tady všechno teda vyžral. Nějaký hodný alchymista, tyhle ty large venom saky, ještě byly teda small, ještě jsou small venom sak. Ty taky existují, i když teďka už si nepamatuju přesně rozdíl mezi nimi. Jestli teda ten small dělal small potion a ten large potion. Zní to logicky. Tenhle ten parchant nám tady všechno vyžírá, to je hrozný, to je taková vyžírka. No, tak. Všechno nám tady zabil. A třeba cestou zpátky se to všechno respawnne a my budeme moci vlastně ten quest dokončit cestou z jeskyně. To jsou další. Tak zabijeme, já nevím, 3-4 zabijeme. A pak můžeme jít už pryč. Tohle jsem vlastně zabíjel, když jsem sem šel do té jeskyně. Pro co jsme to tady vůbec byli? Pamatuje si to někdo? Já už si to nepamatuju. ono už je to týden. Zase od posledního nahrávání. Ono už je to zase týden. Toto letí. Ty bláho, co jsme to získali? Nějaký meč. No. Mně se vždycky líbily nejvíc ty obyčejný skiny, ale oni to dá přesouvat. To se dalo taky. Pravím. Asi jo. Jsem si to nikdy nevšim. Mně se vždycky líbily tyhle ty obyčejný skiny. Těch předmětů, jo. Těch mečů a zbroje klidněji a zbraní a všeho možného. To bylo vždycky nejhezčí. Já nevím, pak takový ty fakt jako dobrý věci, které mají dobrý staty a opravdu jsou k ničemu, použijete je, tak to, abych pravdu přiznal, tak to se mi nikdy nějak extra nelíbilo.
taky kolikrát, jak pak vlastně otevřeli, nebo jak zavedli to transmogrification, kdy si můžete změnit vzhled vaší zbroje, vašich zbraní a všeho možného na něco jiného, tak taky jsem si u pár postav prostě z těch fakt jako dobrých předmětů, který zářili a různě tam tady něco poletovalo, tak jsem si je změnil na úplně obyčejné věci. A to bylo, to jako, není to špatný, no. Já nevím, mně se to líbí víc prostě. Mně se to prostě líbí víc. Tak, jdeme vůbec správnou cestou z té jeskyně. Já hlavně co mám, tak mám plný baťoch už předmětů. To je, jdeme správnou. No, nejdeme, tudy se naleze ven. Tady jsme se nějak, hlavičky tamhle? Tady? Ne, to vypadá jako normální. Ne, počkej, kudyma jsme přišli, ne přece. Ztracen v jeskyni z pavouky. Ježišmarjo. No. To jako nevím, jsme se tady ztratili, budeme bloudit. Ale našli jsme tady nějaký cín, tak aspoň naše bloudění nebude úplně marné. Máme to ještě kam dávat? Oni to vlastně zvětšili ty staky, které můžete. Dřív jste to vlastně mohli dělat jenom po 20, teď už to může být kolik? 200? 200. Ježiš, zase tohle jsem ještě na sebe nabalil. Ale vlastně byl vlastně požadavek o tom, o ten dungeon, co? No, ale to budu potřebovat, víte co? To budu potřebovat vyprázdnit fakt ty bagy a všechny tyhle ty věci, takže... Víš, já nevím s těma dungeonama. Ty dungeony jsou docela nůďa. Nevím. Strašně zase poskočíme v levelu. Takové na prd to je. Do dungeonu se mi nechce prostě. Do dungeonu se mi prostě nechce. Hlavně tam nemáme žádný quest. Jako kdybych... Až tam budeme mít nějaký quest, který nás tam zavede přímo, tak o tom fakt popřemýšlím. Teda pokud to nebude nějaký dungeon, který vyloženě nemám rád. Ale takhle jako jen tak to ne. Jen tak se tam prostě chodí, aby si člověk vylevloval, že jo. To je rychlý. Vždyť já jsem... Když jsem levloval, koho jsem to levloval? Death Knighta jsem levloval. Death Knighta... Blood... jsem měl a... z 80 na... ne z 80, ze 70 na 80. 70 na 80 v Northrendu, že jo, jsem to levloval jenom v podstatě přes dungeony. Dělal jsem snad jenom... kterou jsem tu oblast dělal? Howling Fjord nebo Borean Tundru? Asi Borean Tundru, no. Tam jsem dělal pár questů a pak jsem šel čistě jenom na dungeony. No. A výborně, už nás posílají do Menethil Harboru, tak to je skvělé, protože tam bych fakt se jako rád dostal. A to on se potřebuje dostat do Menethilu co nejdříve. Pošlu tě Gelvine na mém nejrychlejším Beranovi, ale my se povezeme na Beranovi. OK. Inventory is full, takže musíme něco prodat. Počkej, co dostaneme tu věc, kterou máme dovíc, jo, to je logický. To zní logicky. To zní opravdu logicky. Hele, tady všechno prodáme. Ještě něco. To jako kdybych si chtěl fakt vydělat peníze, jo. Tohle to prodám. Kdybych si chtěl fakt vydělat peníze, tak tyhle ty zelené věci, co najdu, ty, které můžu, tak prodám na aukci. Jo? Za nějakých pár zlatáků se to tam prodá, protože vždycky nějaký chudák,
který leveluje enchanting třeba nebo něco podobného. A než abyste chodili po světě, to už můžeme asi odstranit, co? To už můžeme odstranit. Tyhle ty taky můžeme odstranit, jsou úplně k ničemu, a tohle to jídlo asi taky to nám nepřidá zhola nic. Než abyste chodili po světě a farmili jste ty věci, které potřebujete, tak si nakoupíte na aukci tyhle ty zelené předměty a disenchantnete to, že jo? Proč ztrácet čas nějakým farmením? Těch peněz máte dost, oni jsou docela levný tam. Au, tenhle ten pitomej oheň mě vždycky tady pálí. Ale počkej, a když mě pošleš na tom svým nejrychlejším Beranovi, jo, ten je tady, aha, už fuj. Tak jo, tak jdeme. Aha, to je automatický, dobře, to je automatický Beran. Na tom pracovali asi gnomové. A ten je fakt rychlej teda. To jako ani moje motorka by teda ho nepředjela. Na tomhle levelu určitě ne. A ani na... Ani ne. Ježiš, na kterým teďka už se dá... Na 40? Nebo na 60 až? Na 40, co? Nebo na 60? Ty bláho, já už nevím. Já už jsem nelevloval postavu dlouho. 20 je... Dřív to bylo 40. level 60% mount, 60. level 100% mount. Teď je to 20. level 60% mount a teď nevím, jestli 40. nebo 60. level je 100% mount. Pokud je to 40. level, tak 60. level je lítací mount. To je dost možný. Uvidíme. Jo, vidíte to, my bychom se teoreticky bychom se mohli podívat sem, ne? Nebude to tady. To víte, že je to tady. Ježišmarja, jsem chytrej. My to umíme, ty bláho. 40. level, 60. level, jasně. 68. je lítání v Northrendu. 85. si můžete koupit lítání na Pandáry a lítání teďka v Draenoru, v tom novém datadisku v Barrelos of Draenor, to se nekupuje, to se dává za achievement. Takovej docela hodně rozsáhlý achievement, musíte splnit spousta questů a různý další věci v Draenoru. A to teda, jako abych pravdu řekl, ta moje prístka, co mám na 100, tak jsem se podíval teda, jak jsem na tom s tím achievementem, jestli jsem nějak blízko, nebo jestli mi ještě schází toho hodně. A teda musím říct, že jsem se na to vykašlal, protože to fakt dělat nebudu. No, ty bláho. Menethil Harbor se zmínil k nepoznání po té, co tady řádil Deathwing. Taková menší záplava. No, moje motorka plave. Což je teda blbý, ale je to dobrý, že je vodotěsná. Tady spadla věž. Kapitán Stoutfist tady hledí na svoji pevnost. Vítej v Menethilu, cizinče. Doufám, že pro nás máš dobré zprávy, anebo pořádný nápoj, pořádný drink. Significant instability, threat of sudden massive topological riziko náhlé masivní topologické destabilizace. je dobrý slyšet, že něco blbýho se může tady kolem stát. Asi naše zatopené asi s naším zatopeným městem odletíme někam, kde je bezpečno. Ach jo. Oh, Orkhast Flamecrazed. Co to je, to nějaký ork, nebo je to trpaslík zase? Pá jako ork asi. Ne, to jsou trpaslíci.
A salut on Menetilky. Oni ještě zautočili na Menetil, ty bláho. We barely pulled ours together. No, potom po těch záplavách se stěží dostali dohromady. Se dali dohromady a zautočili na ně Dark Iron trpaslíci. Moji muži se vydali bránit tady vesničany, obyvatele. A... Ale ty blázni zdrhli přímo do té pevnosti. Takže mám takový pocit. Počkej, je to? Je to hostage situation? Jsou tam nějaký rukojmí? Vypadá to, že jsou tam rukojmí. Takže budeme osvobozovat rukojmí, tady je to zavalený celý, budeme osvobozovat možná rukojmí, teda v případě, pokud je tady Dark Iron trpaslíci už všechny asi nezabili. Zormire, ty bláho, kde seš? Kde je Zormir? Zormir je někde pryč. Musíme vyvolat Zormira. Máme už 3 démony. Impa, Voidwalkera a Succubus. Succubus, ty jsem nikdy nějak nepřišel na chuť. Ono je možná dobrá do PvPčka, spíš bych řekl. On dokáže charmnout, jo, takže znehdní toho protivníka. Což je dobrý jako crown control. Ale Voidwalker je klasicky jako tank. Ten za vás tankuje a Imp je takový DPS, no. A my zatím jako tankovat nějak extra, bych řekl, nepotřebujeme. Takže si vezmeme Impa, aby jsme to měli co nejrychleji za sebou tady. No zatím tady žádný teda rukojmí nevidím, že by tady byli nějací civilisti. Oni dost možná taky všechny zabili. To je jako ty trpaslíci, ty Dark Iron trpaslíci si fakt normálně dovolujou už hodně. Já teda, abych pravdu řekl, tak nevím, jakou oni mají spojitost s Twilight tím kultem. To jsou že vyznavači Deathwinga. Pokud teda se nemýlim. To by měli být vyznavači Deathwinga a jeho přívrženci, který vlastně stojí za tím, že on snad znovu ožil, nebo tak mám ke pocit, že oni zatím stojí. Tam nevidím, to musím až k němu. No a ty Dark Iron trpaslíci, já nevím, jestli oni s nima mají nějakou, jestli s nima paktujou, nebo ty bláho, ty meče, ty jsou hustý. Jako tohle to se mi zase líbí, jo. Ten vzhled klasického meče, ten beru prostě, ten je super. A když takhle žhne, jakože, že prostě obehnán plameny a ohni, jaký ohnivý meč. Ježišmarja, on se umí tady teleportovat. Tak to fakt jako beru. To se mi líbí. Jo? To jako jo. Ale takový ty šílený tvary. No, takový klasický tvar meče. Jo? Žhne plameny. A takový ty šílený tvary, co pak dostáváte na těch vysokých levelech. Ježíš, on je tady znova a rychle pryč a je tady jeho brácha. To jsou rychlý respawny, ty bláho. Tak takový ty šílený tvary, který pak dostáváte na těch vyšších levelech, to jako ne, to se mi nelíbí, to už nevím. To je moc šílený na mě. Ale tak se vám tady zabil toho šéfa jejich, máme hulku. Ty hulky já nevím těho, k čemu jsou, teď mágové, dřív to používali varloci a mágové, ne přece, nebo mágové určitě. Jako dřív to používali všichni, myslím, že. Priest, mág a varlok, ne, ty hulky. Teď to, a to je fakt pěkná hulka, jako, to je fakt pěkná hulka, ta se hodí k tomu. Ta se hodí hlavně k té holi, jo. No, to je mini verze, to je mini verze. Tohle je dospělá verze a tohle je verze pro děti. Takže když má ten varlok malý dítě, tak chlapeček dostane k nějakým 6. 7. narozeninám tuhle tu hulku, aby si mohl vyvolat svého prvního démona. jo, tak si to vezmeme, no. Hele, tak to jsme ti splnili, tak máš pro nás ještě něco, ty pro nás už nic nemáš, co? No, tak budeme muset tamhle do města. A...
Tady máme, tady nám občané Karl Boran, jak Karl Urban. To je tady hodně práce, Varloku. No jasně, no, takže tady ta záplava. A to je vlastně záplava z té přehrady, to není záplava z moře, že jo, z oceánu. To je záplava z přehrady. Já furt přemýšlím, nebo furt si myslím, že to zaplavilo, že se to zaplavilo z oceánu, že přišla tsunami a zaplavilo to z oceánu, že jak Deathwing proletěl, že jo, kolem, takže to bylo ono, ale to je vlastně způsobený tím Deathwingem, který prorazil tu přehradu, ne z oceánu, jasně. No prostě asi potřebujou maso, že jo, protože samozřejmě jídla tady bude málo a potřebujou nějaký kraby. A tady ještě Derina Rundnul má pro nás další quest a Shredfins, Harbor Shredfins. My jsme Gimlo... Co se tady děje? Tady něco Harbor Shredfins tady ohrožou. To zní jak murloci nebo něco podobného. No, takže toho se taky zbavíme. Hele, tady je ještě jeden quest, tak ten si pak vezmeme. A tady si vezmeme lítáka. Výborně. Přístav, loď potopená, ty bláho. Hoši, to nevím, jak teda to vytáhnete. A já se s váma pro tentokrát rozloučím, to je pro dnešek všechno, tady z dobrodružství, ježiš, ten tam vypadá tak malý na té motorce, tady z dobrodružství Gelvina, který sotva vidí přes řídítka, no sotva, no on nevidí vůbec přes řídítka, takže jako to je docela masakr asi. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.